Tak víte, jak se zlepšila nálada po výhře v Benátkách a po posunutí se na první místo? No tak určitě je to dobrý pocit, že teď jsme první a zvládli jsme to v těch Benátkách. Prostě každý vítězství je pro nás strašně cenný a důležitý, aby jsme se o toho mohli odrazit. Posledních 5 zápasů zbývá do konce základní části. Furt trošku visí otazník nebo nejistota nad tím, jestli bude playoff, pak by rozhodoval faktor prvního místa v tabulce. Tak myslíte na to? Tady na to se nemůže myslet. My se vždycky musíme připravit na ten zápas, co nás čeká. Teď je to prostě Ústí, na to se musíme dobře připravit a musíme prostě vyhrát za každou cenu. My nemůžeme zaváhat, aby jsme měli prostě klid. Prostě musíme ty zápasy vyhrávat. Ústí je pro nás takový nepříjemný soupeř, i jsme teďko na jeho ledě prohráli, tak v čem je ta jejich síla nebo v čem jsou pro vás tak nepříjemní? No tak musíme se varovat z těch chyb, co se staly a furt se vlastně s tím zdokonalovat, furt trénujeme tyhle věci, v čem máme ještě nedostatky a já si myslím, že se to zvedá, že si to prostě teďko není pravý čas, kdy se to sedne a prostě ty zápasy prostě budou ve prospěch nás.